jsem poprvé na zápase v Nymburku, protože většinou, když jsme v Nymbáči a máme tu možnost tam chodit, tak většinou nehrajou. Takže to je docela smůla a tady jsem poprvé. No, líbilo se mi to, škoda, že prohráli. Já si myslím, že oni byli pod trochu větším tlakem, protože po posledním zápase, který doma prohráli o 20 se Štrasburkem, tak taky hráli o postup a oni jako euroligový tým, asi na ně očekávání toho postupu byly větší než na nás. My na druhou stranu jsme se trochu stali z mrtvých a vlastně po dvou zápasech jsme se vrátili do hry, až možná trochu nečekaně. A hráli jsme doma. Já myslím, že ten tlak byl trochu víc na nich. It was good game, but not good enough to win. Playing against such a good team, we have to play much better defense first of all. We were fighting until the end, and it's a positive thing. But our defense, one-on-one defense, simple, were they just be too easy for us. Jejich týmová hra vytvářela jednoduchý střely pro Fischera, který nám dal 15 bodů do poločasu se střelbou 7-7. Of course we want more. I think we had a chances to qualify. One of the key games was the first game against Zenit St. Petersburg here in Prague in Deep Sport Arena when we lost. We play bad. I think we showed the character. Being 0-3, we came and we got a chance today. It's too bad that we didn't take it, but we were pretty close.